Milí krajaní, došlo i na mě a na Hanáčtino. Ještě chcete vědět, co je novýho o nás nahané a jak my odsáď vidíme svět, nalete si každou nedělo v půl třetí odpoledňa české rozhlas Olomoc a na něm plk na nedělo. Je to takové krátké postřeh v naše rodné hanáčtěně o tom, co nás pálí a i nepáli. Plk na nedělo tento hanácké rozum vám povykládá váš střeček, šoupal, zbrochovan.